Když před zhruba 3 lety anoncovali sdělovací prostředky vydání této publikace významného francouzského historika Antoana Maréze o Edvardu Benešovi, tak jsem dost intenzivně přemýšlel o tom, jestli mám radost nebo nemám radost, protože na jednu stranu to znamená docela zajímavý průlom. Máme konečně úhlednou, nezaujatou monografii na dané téma. Druhá věc je ta, že budu-li chtít vyprávět o Benešovi ve svých hodinách, bude to mít ještě nějaký smysl, když mohu studentům říct, vezměte si Maréze a tam se všechno dočtete. Nemám rád publikace, ve kterých nenacházím žádné nové informace. Na druhou stranu, ale pokud jsou tam všechny ty informace, které jsou už obecně známé a je to jakási definitivní tečka, tak mě to trochu děsí, jestli se v tom dá ještě něco dalšího dělat. Marais se trefil krásně. On má výhodu v tom, že je v podstatě vrstevník, on je ročník 1950. Tou problematikou se zabýval od 60. roků, čili jako poměrně dost mladý se začal věnovat československým dějinám. V rámci nich vydal i lecjakou publikaci pro francouzské publikum. A tohoto toho Beneše měl už v jakési podobě napsaného dříve, teď ho tedy zdokonalil, obohatil o ty nejnovější přístupy a předhodil v dobrém překladu, musím říct, českému publiku, které by mu za to mělo být vděčno. My teda máme i jiné práce na konto Edvarda Beneše, především teda tu velkolepou Dýmkovu práci, ale i můj oblíbený Antonín Klimek a další se psali nějaké další studie. Nejsme na tom, jako jsme byli u některých jiných politických postav, že jsme museli fakt čekat, až někdo přijde a konečně napíše. Ale je to práce, která svým způsobem tu další činnost jiných autorů shrnuje a předkládá nám něco, co zase trošičku vyvolává diskuzi o tom, jestli je to úplně dobře nebo není úplně dobře, že je to totiž pohled zvenku. Jako pohled domácího historika na Edvarda Beneše je limitován a kdybych měl začít popisovat, čím je limitován, tak se dostaneme do ošklivých konotací možná i. Zatímco zahraniční historik, byť je to historik francouzských, a to zase pochopíme kvůli Mnichovu, že to s tím francouzstvím bude trošičku složitější, tak je limitován trošku něčím jiným, ale přece jenom dosahuje jakéhosi náhledu zvenku. Jestliže v domácím prostředí je Beneš na jedné straně adorován a na druhém pólu v podstatě zcela odsouzen, takový Nesvadbův Beneš peklo nebo i Gruša, tak Marais měl tu možnost k tomu přistoupit zvenku, což přináší ovšem ten problém, že ne vždycky pochopí to klima, ve kterém se vůbec ta příslušná osobnost pohybovala, čili ne vždycky píše zcela zasvěceně, jako je toho schopen ten český historik, který je v podstatě uprostřed toho všeho a ví, o čem píše. Teď je otázka, jestli to dobře nebo špatně. Že? A v tomto případě raději pochválím, nemohu-li důsledně hanět, musím chválit, tak raději pochválím, protože Marais se s tím vyrovnal skutečně dobře. Četl jsem některé recenze, kromě toho, že jsem četl tu samotnou knížku. Ty recenze sami o sobě nejsou až tak nejslavnější, aspoň ne všechny. Některé s tím mají docela dost problémy a třeba se mi neúplně líbilo posouzení práce, že to je studie pro velmi pokročilého čtenáře moderních československých dějin, neboť kdokoliv běžný tomu nebude schopen porozumět, bude potřebovat kvůli obsáhlému rejstříku, jimž to oplývá, bude potřebovat publikaci, kdo je kdo v moderních československých dějinách, každého si dohledávat, jako bude mít problémy to usadit do nějakých souvislostí a další věci. A to si myslím, že není úplně pravda, protože ta práce je napsána s velkou mírou znalosti pramenů, se značnou erudicí, ale není to práce pro člověka, který v podstatě už nemůže nic objevit nového, čili si přečte u někoho jiného souhrn všech těch klíčových informací a půjde potichu od toho. Já si myslím, že to je i dobrá práce pro studenty, přinejmenším z toho důvodu, že jestliže se bude student snažit do toho začíst, tak když to bude dělat zodpovědně, tak musí nakouknout někam jinam.
ale když si spustí trošičku jinak ta kritéria, tak může klidně jet s tím, že občas zůstane něco neúplně jasného, tak jako když se dobývá rozsáhlé cizí území, tak drobné pevnosti necháváme být. Jako, to nemá smysl plýtvat silami na to, abychom dobíjeli nějaký zámeček, který nám k ničemu není. Jo. Čili z tohoto pohledu je to knížka dobrá. Má samozřejmě jako všechny publikace k životopisům významných osobností svoje limity. On to není úplně životopis se vším všudy, protože je to spíš politický životopis, ale v případě Beneše to vlastně není na škodu, protože otázka zní, jestli existuje nějaká možnost napsat i normální lidský životopis Benešův. Ja? Beneš byl homo politicus a všecko podstatné se odehrávalo přes to prisma politického vidění světa a to, že měl nějakou manželku, sice zaregistroval a dokonce toho i společensky využíval, zejména v době, kdy byl pak prezidentem, ale nějak ho to zvlášť nelimitovalo v ničem, takže psát jeho životopis a vyhodit z toho politiku a soustředovat se na jeho soukromý život by bylo dobré do nějaké statě, která by se vešla ovšem do časopisu na titulní stránku, protože to celkem neskýtá příliš mnoho materiálu a všechno zajímavé, co o něm z osobního života víme, tak tam je, ale jinak je tam řada i takových věcí soukromnějšího rázu. Je tam dokonce obrázek, který neznám a kterým si teda ale nejsem taky úplně jist. Je na něm totiž rozsáhlá rodina, o níž je tu sděleno, že to je rodina Edvarda Beneše v roce 1886. To je tedy Edvard Beneš musí být to úplně nejmenší dvouleté dítě. Pravděpodobně tady tohleto. Ale jako to zbývající osazenstvo, ti mladší by měli být starší bratři, zbytek by měli být rodiče, ale já je znám pouze z jiných fotografií a nevím, kde autor k této fotografii přišel. Není to tam ani příslušně sděleno a je po čertech dobrá na to, aby to byla jenom někde náhodně sehnaná. Takže je zvláštní, že za 35 let, co se zabývám Benešem, jsem na ně ještě nikdy nenarazil. Ale jako je tam několik takových drobnějších překvapení zase, to ano. Mě tam třeba, protože viděno Francouzem, by tam vlastně mělo být poměrně dosti podrobně pojednáno právě to pro francouzské nadšení Benešovo od dob studií přes období první republiky až po ten Mnichov těsně před něj, kdy pak ho to tedy na nějakou dobu přešlo, ale konec konců na začátku války stejně nějakou dobu v Paříži působil, čili nebyl to úplný odvrat od zrádcovské Francie. A tam by člověk očekával, že tam bude řada věcí, která signalizuje některé události v jeho životě, v níž má Francie jakousi roli. A skoro úplně z toho vypadla významná konference v Janově, kterou Beneš do jisté míry spunktoval, asi protože to nemělo zrovna dobrý ohlas a výsledkem bylo pouze Rapallo, ale třeba i jednání lokarnská jsou tam omezena na v podstatě asi jednu stránku, kde je hezké, že je zmíněn i polský ministr zahraničních věcí Skříňsky, ale jinak kouzelně ohlas konference je takový, že vlastně podobný signalizoval českému publiku Beneš, když se vrátil, přestože všichni věděli, že to nedopadlo až tak dobře, tak Beneš hlásal, že skvělé výsledky v Locarnu a Marés ho potvrzuje tady v tomhle. To má svůj původ. Těší mě tam na tom řada věcí právě v těch drobnostech, z těch drobností v opačném gardu, že se tam třeba objeví něco, co z českých životopisů příliš neznáme, nevíme, nejsme schopni dát do nějakých dalších souvislostí, autoři to přehlíželi a podobně, tak je tam třeba ohlas na významného lidoveckého politika Jana Jiřího Rykla, což je spíš v poslední době persona relativně blízká mému srdci a není to způsobeno tím, že to byl lidovecký politik, ale tím, že to byl vlastník významných skláren na severu republiky. On se stal poměrně časně nositelem významného titulu papežského komořího, což se hned tak každému Čechovi nepodařilo, on byl první, kdo to dostal.
a do naší politické, do našich politických dějin první republiky se v podstatě zapsal jenom tak letmo, protože zemřel poměrně časně ve věku necelých 40 let na konci první republiky. Ale důležitý je tím, že vlastně byl tou osobou, která v českém prostředí, na Slovensku tomu bylo jinak, ale v českém prostředí pomáhala Benešovi v prosinci 1935 dobít se toho prezidentského postu, protože, jak dobře víme, tak ta akce nebyla moc jednoduchá a na počátku těch aktivit v listopadu 35. roku to rozhodně nevypadalo, že Beneš vyhraje až tak velkou převahou hlasu. A Rykl mu právě z toho titulu blízkosti k tomu papežskému dvoru, tak mu umetal cestičku mezi vyšší církevní hierarchii u nás a mezi představiteli lidovců. Takže ten Rykl je pro mě milým překvapením a je mu tam věnováno relativně docela dosti prostoru, až z mého pohledu nečekaně. Kdybychom tuto publikaci měli, přestože teda ji anoncujeme v době, kdy už by měla být poměrně pevně fixována ve vědomí čtenářů, protože už je na pultech druhým a něco rokem, skoro 3. rokem, tak kdybychom ji měli nějakým způsobem vypíchnout tak, aby ti, co ji zatím na těch pultech přehlíželi a nevšimli si, tak já bych skutečně zdůraznil to, že je to práce, která je o velice problematické osobnosti Edvarda Beneše, o osobnosti, která může být nazírána z jednoho pohledu a potom přímo z opačného, tak je to práce, která je o této osobnosti napsána zodpovědně, s jistou mírou takového toho přehledu nebo skoro nadhledu s tím odpovídajícím odstupem a je tedy věcná, svědomitá, použitelná za každých okolností a dokonce i ten člověk, který z toho Beneše není úplně nadšený, tak když si tam zahledá, tak si tam najde i ta zdůvodnění pro tu svoji nelásku příslušnou, protože ve faktech si ostatně můžete najít zdůvodnění pro cokoliv, že známe autority světových dějin, které se obracely v četbě pouze k Biblii a k Shakespeareovi a všecko, co potřebovali zdůvodnit,